Takže ahoj, vítejte u dalšího dílu ze série Bioshock Infinite, který mi dal Pišta, odkaz na kanál určitě bude v popisku, podívejte se, stojí to za to, a dneska tady máme překvápku v podobě tamhle toho chlapíka. To jsem udělat nechtěl, já jsem chtěl udělat tohle, podívat se na něj zblízka, ale tak jako nevypadá, že je úplně hej, tak jdeme se na něj mrknout. Paklíč? Kde vidíš paklíč? Eli, počkej, kde vidíš paklíč? Ježiš, tohle jsem tady fakt udělat nechtěl. Dost. No nic, Eli, kde vidíš ten paklíč? No, třeba tady dole. Tohle na paklíč nevypadá, fujky. Bude tam můj podraz, nebo jsem upír? Já jsem upír, když jsem vidět ve zrcadle, Hele, takže počkat tady. Kde vidíš ten paklíč, Eli? Eli, kde jsi ho viděla? Holka. No tak, tady je paklíč, super. Podívám tady na chudáka pána. Světlo, prosím. Stiskám tlačítko. Tak, co chlape? Nevypadáš úplně happy. Já se nevím, počkej, co on dělal vlastně? Tu jsem jakože našel trochu, no. Nebo ne? Počkej, co jsi tady dá dělat? Tady je jenom všude hromada krve. A hledáme tělo. Ne, přišli jsme pozdě. Now we need to find someone else to make those guns. No. Dead is dead, Elizabeth. Dead is dead. What? Where the hell did... I see heads. And I see tails. It's all a matter of perspective. Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want? What do you see here from this angle? Dead. Listen. And that angle? Alive. Walker. Chen Lin. The body's gone. It was never here. It's another Columbia. A different Columbia. The same coin. A different perspective. Heads. Tails. Dead. Alive. We have to go through to this other Columbia. It's like riding a bicycle. One never really forgets. One just needs the courage to climb aboard. Wow. If we go into this tear, I don't think I'll be able to bring us back. Are you sure you're ready? Jo, no, ale tak jdeme. Open it. And open! Rozhodně nechci opakovače. Something tells me one dead gunsmith ain't the only thing that's changed. Tak jo. Takže tady pak víč, neleží škoda. Takže my jsme přešli do jiný Kolumbie, podle všeho. Tak jako fuf, tak jsem zvědavý, co nás tady čeká, OK. Bude zajímavé. What? OK. Necháme vás radši být. Dáme to radši plava, toho dáme barel, ne, nejde, škoda. Uf, tyjo. Takže jsem to jednou prolejzal, ale jako... Vypadá, nevím, počkat. Tebe už jsem taky jednou viděl, hele, ty ses nezměnil. Co pak, Eli, nelíbí se ti to? Já se ti nedivím, je to tady divný. Fakt nechápu za tím, co se děje. Sakra, nechte toho. Ticho. OK. Magnum. Z tebe je zelenina, dobře, tak jdeme dál. Elizabeth, Tohle je jako dost zvláštní, dobře. Tady pěkný hluk.
bullshit. Tell me about Daisy. Cut him loose. What? Scarfield says cut him loose. Then bringing his tools to the lockup. Keep him clean, I guess. Why? What are you, the Columbia Gazette? The chick's wife got friends in high places. Come on, we need to sell. Okay, no, dobře. To si určitě vezmu. A jdeme dál. I don't understand how Chen Lin is alive now. We're in a world where he was never murdered. Somewhere we'll find out why, I suppose. I don't suspect you can change something like that and have everything else remain the same. No. Zajímavé, nechci Magnum, proč mi furt zpěte Magnum? Takže on je prý naživu ten chlapík, který ho hledáme, teda možná. A z toho, co jsme viděli na tom kině, nebo počkej, na té promítačce, prostě to i tak vypadá. What? Dobře, krvácí, OK. Vy nebudeš dělat nic, protože já si musím vzpomenout, čím je mi líbko. Léčkem. Proč krva? Eli. Počkej, holka, sekra. Jo, dobrý, to bylo jenom jiný světlo, mě se zdálo, že se zmínila taky. Remembered what? Being dead. Tady se bude střílet, předpokládám. What is going on here, Sasuke? Has my head of security? I suspect you want to find out how they slip past your Okay, hele, nech toho. Die. Yubi! That'll do. Munice. That man we just fought. In the other world, he was the one who was strung up on the wall. In the other world? This whole business makes my head hurt. Jako ne, že bych chápal, co tady děje, to jako... Okay, catch. Ale on to očividně nechápe nikdo. That'll do. Takže ještě tady. Sakra, nevím, jestli to mám znova prolízat celý. Jako, jestli tady jsou znova itemy nebo ne, ale řekl bych jako, že jo. Že barely plný byly, že jo, tak já nevím. Tak já tady asi jakože prolízat budu, aspoň částečně. Tady jsem viděl něco, co se mi zdálo. No, ty jo. Určitě se chci podívat tam, když tam bylo něco pěkného. Nebo ne tady? Bojíte? Jsou toalety, OK. V toaletách není vůbec nic zajímavého. Whisky si tam užila, to fakt ne. Hele, šperhák, faklíš, dobře. Musím se tady koukat. Tak aspoň, že to vím. Tohle fakt nechci. Počkat, a tohle je stejný? Co to je? Vím dáma? Tak tenhle záběr moc nechápu. Bude se něco dít nebo ne? Zvláštní. OK.
jako... OK, tak jsem řekl sem. Hle, co, počkej, co prodáváš ty munici? Takovýhle klasický věc, tak to nechci. Tady byla super věc, mimo si pamatuju. Ale mám pocit, že už jsem ji vzal. To jsou jednoduše zbraně. OK. Yeah. Čiš. Bum. OK, necháme toto, nebudeme do toho mlátit zbytečně. A jdeme. Tady není nic užitečného. To je ta hudba, to je atmosféra, páni. To je něco taková hutná. Já se nemusím dít, mám strach skoro až. Super, dva paklíče, dobře, že jsem je našel. Něco tady? Zajímavýho? Ne? Ale je tady safe. Prázdnej. OK. Když se mrkneme semhle. Jestli není něco za pultem, vypadá to, že ne. Takže jdeme. Počkej, co my máme? Vraťte se do zbrojířova obchodu. OK. Tady máme zadívalý oko. Zbrojíř propuštěn. Wow. Hele, tohle chci. Já chci... Počkej, tohle to je pistol, pistoly nechci. Chci vyšší kadenci pušce, proč ne? Ostřelovat, to je dobrá věc. Já ji používám často a rád. A tady už není nic zajímavého. Jasně, holka. Díky, zlato. Co mi zdál? Dobrý. Tyjo, to je zajímavý. Pak vůbec nevím, proč jako jsme tady, nebo jako co. OK. Takže se jdeme vrátit k té ženský, kde jsme byli posledně. Uvidíme, co nás bude čekat venku. Mě to zajímá. A je. Hola, chlapa, nech toho. Aha, to je kůň, dobře. Oh, fuck, to jsem nechtěl, ale tak co? Tohle bude bolet. Ne, chlape. Sakra. Eli, ty jsi mi chtěla hodit životy? Teď je ta správná chvíle. Proč jsem to pro boha rašnul tady dost? Ještě jeden. Ananas. Čokoláda. Hlap. Čuju životy. Pár grohlíků beru. Čuju se najíst.
Vypadá, že už tady klidněji, OK. Já jsem proběh skrz koně. Čokoláda, další čokoláda. Mince, čeká, kam mám jít? Já jsem řeknu sem, hle. Tady už jsem to vybral, aha. Proč je takovýš, takový ten... Aj, chlape, to jsi trochu nevychytal. Vám nic neříkali o bezpečnosti práce? To ti měli jako říct trošku důkladněji, protože tohle se to tě jako bolelo asi. No dobře, takže my, ten chlápek, co já vím, že je v této věži, jestli si to pamatuju správně. Ale ještě než to uděláme, tady můžeme projíst úplně všechno, znova. Protože očividně se jako některé věci zresetovaly. Jo, zdravotní potřeby, Eli. Díky, Honka. Tak, teď mám plné život. A co bude tady? Tady už je vybraný save. Dobře, to znamená, že některé věci jsou... Co? Co to bylo za zvuk? To znamená, že některé věci jsou v tomhle světě stejný. Problém je v tom, že my nevíme jaký. A některý taky stejný rozhodně nejsou. Ajaj. Vydrž, Eli. Teď mi hoď munici. Díky, zlato. To pomůže, to si píše pomůže. Já ho netrefím do té hlavy. Začíná mi odcházet myška, už šíp pomalu přestávám ovládat pořádně, budu si muset koupit novou. Ale ještě to jakž tak jde, ale zhorší se to. Co tady? Je. Yeah. Puška nebo odstřelovací puška není, dobře, tak tady nechci nic. Jo, peníze. Díky zlato. To bylo hodně peněz. Na co? Fink isn't giving you the job. OK, vůbec nevím, co se stalo. Jsem furt nemůžu? Ne. OK, tak jo. Tak se mrkneme do toho baráku, kam máme jít. Který jsou správné dveře. Jo, tady nejsou dveře, to jsem vlastně odkázal i posledně. Tak jo, mrkneme se dovnitř. My jsme našli tu jeho ženskou, že jo? Tak uvidíme, co na nás bude čekat teď. Třeba sám Fink by tady mohl být. Aha, dobře. Tak jdeme do jiného. Jsem to nestihl, moc rychlý načítání. Dobře, tu jdeme nahoru. Booker, look, the shrine. It's a figure of Comstock now. Ha ha ha! A máš to parchanté, nusné. To je Fink. Ne. Mr. Lin? Chen Lin? Excuse me, Chen Lin? Who are you? You speak up! Speak up! Can't hear you over all these machines! Very loud! I'm Booker DeWitt. Stand back! These machines very dangerous. Wait downstairs with Mrs. Lin. Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons. Machines very dangerous! No place for stupid people! Want to lose pretty head? Mr. Lin- Downstairs! What is wrong with him? Remember him dead in that cell? Maybe in some way he remembers that too.
How would you reconcile that? Tak fakt nevím, jako co tady děje. Přijet po něm nemůžu, OK. Připomíná mi trošku Schrödingerovu kočku, kde je zároveň mrtvej a živej. What? Calm his troubled thoughts. Ease his burden. Bring Chenlin back to me. Ty nejsi Asiatka, Excuse me, ma'am. I'm looking for Mrs. Lin. I'm Mrs. Lin? No, I mean a little Chinese lady. She was... Booker. This is Mrs. Lin. They took Chen's tools. What's he got without his tools? Well, your husband is a bit out of sorts. If he could work again, maybe... If he could work, he'd... Mrs. Lin, can you tell me who took your husband's tools? Goddamn police. They took them and locked them up in the impound in Shantytown. Would having his tools back fix his mind? Who cares? We're not getting any guns if Chen Lin doesn't have his tools. Let's head to Shantytown. Dost zajímavé, dost zajímavé. Kdyby sebrali zbraně prej policajti a zavřeli do chudinské čtvrti, jak si jedeme zkusit vyzvednout. Did you notice? Lin had a bloody nose. Seems to be in style. His terror. I'm not so sure it was a good idea. Yourself, I ask. The ox cannot become a lion. And why would you want to? Who wants all those responsibilities and worry? Bits. Simplicity is beauty. Sakra, tady jich je. Teď jsi super dávat hlavy bez zmíření od boku. OK, tak jsme se tady zase vystřílili bandu těch rušťáků. Jako kdyby to tady už nebylo dvakrát. A my máme jít do chudinské čtvrtě tudy, jo. Říkáš. OK, tady přejmě jako asi se bude něco dít, bych to tak viděl. Nakoupíme si do... takhle, ano. A ještě to odstřelovací pušku. Aha, pardon. Hele, a já nevím jako jestli si nemusím koupit nejdřív tohle, aby se mi objevily další. Hele, kdo z vás hrál Bioshock Infinite a něco o tom ví, zkuste mi napsat. Do příštího dílu, nebo prostě já točím dost napřed, takže do příští asi ne, prostě až bude tohle video na netu, tak mi prosím tě zkuste napsat, jak to funguje, jestli si musím nejdřív koupit tyhle dva, aby se mi objevily další upgradey, anebo jestli je to prostě jenom špatný automat, jo. Protože nevím. My finger. Sorry, I didn't. It's all right. It's as much a mystery to me as anyone else. Maybe Songbird knows, but he's not talking. What for? I get to wear this stylish thimble to cover up my hideous deformity. I hear they're all the rage in Paris. Okay. Jsem nepochopil, protože jsem to nestihl číst. Oj. Ergo, přestaňte pro mě střílet, prosím. Pic ho. Nestrácejte hlavu lidi, to prostě jako pak není fér. Tak jo, kdo na mě ještě půjde?
Open it. What? Oh, fuck. Ne. Tohle prosím ne. To není pěkný. Tohle je dobrý fail. On nejspíš byl mrtvý pod tím a jsem k tomu, když jsem tam dal ten kryt, tak on se to vyportoval jakoby nahoru. OK, jak to tady prohledáme? Hele, sůl, dobře. Sůl mám plno, dobrá. Kam já mám jít? Já mám jít tam, takže se podíváme sem. Logicky, že ano. Prostě. Jednoduše. Sůl nechci. Ale sem se podívám. Co pak prodáváš? Nic zajímavého. Nic, co bych chtěl. Sakra. Jo, money. Thanks. Díky, zlato. OK. Já mám jít tamhle, to znamená, já se mrknu tamhle. Hop. Počka, to je jakože úplně k ničemu. OK, zahákneme se a mrkneme se tamhle. Jo, počkej dole, klidně. Raketomet nechci. Tohle nechci. Sodu. 60 mincí, to se šikne. To určitě chci. Tamhle jsem byl. A nezbývá mi nic jiného než jít sem. Hle, OK. Tak jdeme sem. Co tady bude? Tady je... něco na prohledávání. Náboj do karabiny, OK. Wow, hej, co to je? Toto, jak to chci. To je totiž vidět, co ještě nemám. A tam se jen tak nedostanu asi. Prohledáme skříň. Jo, tudy jsme přišli, jasný. Prohledáme stolek. Prohledáme prostě. Co je zajímavé? Pak klíč. Tady je pak klíč. Kde vidíš pak? Pak klíč. OK, díky holkám. Pak klíče se hodí vždycky. Hodiny, dobře. Jsou tady další hodiny, pěkný hodiny. Tady... Eli, nepřekáži, prosím. OK, tak jdeme do výtahu. Výtahy nemám rád. V téhle hře se většinou jich dost věcí pokazí. Opustit oblast, OK. Opustíme oblast. Wow. OK. You must think me some sort of freak. A girl who can bring dead men back to life. Whose only acquaintance is a giant bird creature. I must seem ridiculous. You just got dealt a bad hand. I am not going back to that tower, no matter what happens. They won't stop until they have you. Why? What did I do to them? You frightened them. Good. Dobře. Kudinská štvrt. To keep you so ignorant, you can't think of solutions to all your problems. To keep you chasing that almighty silver eagle so you can buy everything they're selling to keep you down, brothers. But Daisy Fitzroy says there's another way. Another way coming real soon. Coming soon. Okay. Tady asi nemají rádi moc toho. Jsou prostě chudácí. No, baští tady krysy. Tak co, hele, já bych... Tyjo. Ty jsi frajer. Tak proto vám prohledám bedny, který tady máte, a vyberu vám z nich všichni.
Not before she pays us. Wanna hold on to this? Guns and to jsem nechtěl. Jsem chtěl peníze. Sakra. Ne, já jsem chtěl F-ko, místo toho jsem zmáčkl V-čko. Zatraceně. Promiň, chlape. Jsem nechtěl tě zabít. Teď je asi trochu jedno, že jsem... Mluvám, co? Mekneme semhle. What? Kdo po mně střílí? No, asi nikdo. Jako někdo jo, určitě, ale já ho nevidím nikde. Ale pak klíč, to si vezmu. Sakra, kde se ještě do šťáku? Co je? Proč po mně chcete střílet? Já, protože jsem vám zabil kamaráda, já jsem nechtěl vám zabít kamaráda. Nebo jste si bránili jídlo, já jsem nečetl, co jste psali, bohužel. Je, teď já tady všechno zbaštím. Tak, moje oblíbená část, do čeho to dáme? Já bych to viděl na... Životy nebo štít? Souhlasně ne, já ty pingory bohužel moc nepoužívám, to zapomínám. Tak bych to viděl zase na štít. Už za chvilku budeme mít štít úplně plno, takže... Takže nebudeme mít nad čím přemýšlet. Ale zatraceně, co se tady děje? Ok, já mám jít tam, takže půjdeme sem. Logicky, že ano, to dá prostě smysl. Jsem k umyvadlu prostě, umyjeme si ruce. Někdo po mně střílí. Nech toho, chlape, umřeš. Where are you? Oh, here. Pic, já to říkal a ty taky umřeš, ty druhej. Ty umíš mlátit? Já umím stříhat, sorry chlape. Já vás nechci zabíjet, fakt že ne. A tak vy prostě jako to říkáte. Tak počkat, na vás jsem řeknu, až tu prolezu tady. Prázdné, OK. Prázdné ananas. Schnilý ananas, minus zdraví. Proč jsem to snědl? Musím tam hlavně. Co vy tady? Vy budete po mně střílet? To jste hodní. To jsem rád, že mě nebudete střílet. Jak máte ve zvyku. Teda ty jako máš pořádnou flašku. Ty se nezdáš, chlape. Asi jsi tady bohatý mezi chudejma, co? Takže fakt tohle nechci, zase. Tohle taky nechci. Počkat. Užít fonograf. Ne, já ho nechám zapojit. Je to fajn. Hele, tady je další obchodník. Vy jako prostě, on tady nějak přišel k úrazu a vy jako tady sedíte. On tady vykrvácí, ale v pohodě. OK, jako já toho řešit nebudu, já tady nejsem od toho, že ano. Ano. Jo, umíš prázovat mince skrz zeď. Díky za to. Hele, co to jako, proč to? Proč tady táháš zbraň? Ty nechceš, abych ti vykrádal, co? Stejně tady nic nemáš. Brokovnici na mě taháš, jo. Hele, já tě nechám, protože tady stejně nic nemáš. Dobře. Jdeme dál. Mrkneme se sem, ho. Já mám jít jakože ven, to je dobře. A proto jdeme dovnitř, jo. To dá smysl. Hej, co ty, děcko? Kam zmizel? Ahoj, kdo? Wish I knew how to play. Yeah, kytara. Já umím hrát na kytaru. Wow, to jsem vždycky chtěl. Wow. Will the circle be unbroken by and by?
by and by is a better home awaiting in the sky. In the sky. Yeah. Teď jsem ho slyšel na mikráku, ale chtěl jsem udělat tohle. Kde je to děcko? Hej, vrať mi můj pomeranč. Nechceš, co? Si ti nedivím. Chci ještě hrát, ještě chci hrát. Hem, prej ne, no, dobře. Tak si nezahrajem znovu. Ale můžeme si tady dát konzervy. Asi paštit pomeranče, mňam. A tady prolíst. Hej, hej, jo, tajná věc. Třipa klíče, hustý, a mince, hustý. Fakt dobře, že jsem se podíval. To je dobrý, to je dobrá věc, jsem fakt dobře jsem to udělal. Klíče. Najdete truhlu kremčení těch s těma klíčema, jo. Tak ale jakože kde? Tohle nechci. Dobře. Takže jdeme hledat truhlu, na kterou jsem dostal klíč teďkon, jo. To mě fakt zajímalo, kde bude. No dobře, no, tak jdeme. To tady se změnilo věcí. Hej, bacha chlapče, ať nespadneš, to by nemuselo být úplně fajn, když. Tady padáte prádlo, to vypadá jako kdyby se to vařilo. Haha. Please, help her. Jak ti mám pomoct, holka? Co jsi říkala, já jsem to nesl přečíst. No, to je jedno. OK, tak jdeme, jak jsme měli jít, což je tady nahoru, že? Tady doleva. Chlape, ty jsi si přebral. Jeleš, mám. Jo, ty si už je vemůže, takže budete mlátit do toho stroje. Super. No. Já vás tu chvilku nechám, ale jdu tady hledat dál. Tohle nechci, to mi dává minus něco, já mám všechno plný. O! Oh. Krabice od... Zase minus zdraví, sakra. Kde, Ellie? Kde? Surprise! Jo, jídlo, teda mince jste tady nechali. Chudák, tohle jste zbořili, no, nevadí. Jo, naberte si jídlo. Naberte si jídlo do zásoby. Paráda. A tohle, dneska mě to fakt baví, tady se mi fakt líbí. To je jako pěkná atmosféra, ten kouř všude. Smog, nebo co to je, prostě temno a atmosféra. Tak pěkný. Jsem se chtěl ještě podívat. Jestli tady něco jako... zajímavýho. Ne? Dobře, jdeme dál. Co se to tady děje? Chlapče, tady by si zase hrát neměl. Tady se bude střídat, mi něco říká. Já bych tyhle chudáky rád osvobodil, třeba jestli by to pošlo nějak. Hej, běžte, jste volní. Běžte pro boha, ne? O, dva paklíče, paráda, já už mám paklíčů hodně. Určitě užitečná věc. Mít hodně paklíčů. Mince. Bíčí dvůr. Jsme na bíčím dvoře. Ha. Co tady máme za výstroj? A, o 50% zvyšuje
Tak to je hodně už, co mám na sobě. No dobře, tak to jako rozhodně chci tohleto. Háčkem to oblečem. Prostě o 50% větší zásobník u všech zbraní, to je jako hodně hustý. Fakt hrozně cool. 18 nábojů prostě. Sakra, hele ženská, ty tady vymýšlíš nějaký... Která to mluví? We're gonna have to get through an army to get those tools. Ale armádu si poradíme. Ach jo, oni si mě všimli. Headshot. Co teda ceně? Goddamn. Kdybyste jakože utekli, OK. Oh fuck, co se to děje? Co to jako má být? To je nějaký boss? Bože můj, co to je? Co to se to děje? Co má být? Jsou velký zbraně. Co hledáš, holka, prosím, to mi řekni. Počkej, kde je? Aha, tamhle je. Dobrý. Nice. Takže jeden jsme zlikvidovali, s tím rozumím správně. Že tamhle je ještě druhá zbraň. Nech toho. Stejně umřeš. Hloupá zbraň. You wanna die! No dobrý. Co je to světlo? To mi taky rozčiluje. Dobře, to nebude. OK. Ty to tady slušně rozbombardovali. Co nemůžu, dobře. Ten na mě někdo vyběhne, určitě, já to vím, ale nevím odkud. Ale puklina. Já chci tu puklinu. Nebo trhlinu, nebo jak tomu říkají. Jo, ty mě zabiješ? Slyšel jsem dobře? Takhle si mě moc nezabil, no, jako sorry, ale... mi se moc nezdá. Jsi měl u sebe jablko. Zatraceně. To se dělá střílet nějak někoho z té dráhy. No dobře, možná trošku, ale... Odkaď zase. Oh fuck. Tak ty mě moc netěšíš, chlape. Ne, nechoď sem. Počkej, jak to, že to neto... Zatraceně, ty se mi nelíbíš, tak na to nejde střílet. OK, skočíme si sem, hle. Bang. Aha, to ještě dobrý, už jsem chtěl střílet. Karabina, dobře, beru. Reba střelnice. Stop the box, žáký stop the box. Střílej automaté, prosím. Rozstřílej je na... ...snačky. Ne, já ho minul. Bože můj, vcítni. Dobrý. To ale trvalo. Jsem se nemohl nějak trefit trošku. Magnum je hrozně fajn, ale puška je lepší. Já si vezmu zase tu pušku. Oh, come on.
kolik těch je. A tebe se mi nelíbíš, ty se mi opravdu nelíbíš. OK, tady raketomet furt drží, to je dobře. Tak. Tak. Díky. Perfektní načasování, přesně tak. Wow, tak přesně to nechci, to nepotřebuji, protože ne. Štěch tam je, kde se tam berou. Tak. Už by mohlo být klid trošku. Kam já mám jít? Já mám jít právě někam dál, dobře. Takže jsem ostřelovací puška. Vybereme si munici. Dobrá, no prej. Zdravotní potřeby. Dobře, skočíme si tamhle nahoru. Takže tady nás jsme ještě... počkej, já chci tamhle. Ne. Zatraceně. Oh fuck. Tak to jsem nechtěl. Já chci tamhle, počkat. Brzda. Ne. Plyn. Já chci tady. Ale obráceně, chci jet zpátky. Nějak to nejde? OK, to zkusíme v oběd. Tam mi to doveze. Kam to jedem? A dobrý, takže jsme tady. Přesně jak jsem chtěl. A já mám jít... kam? Jo, já mám jít někam pryč, dobře, takže... Tohle jsem nepotřeboval, ale tak nevadí. Tady něco je, není dobře, takže teď se mrkneme na tu horní. Nebo počkat, jo, na tuhle. Celý jsem tady obědem. Sem se podíváme, aha, tady už jsme byli, dobře, takže si to obědem semhle. Tady nahoru. Wow. Tady někoho trošku jako překvapila pastička. To si jako, tady to prostě šel a přehlídl past. To je frajer celkem. Jako nevím, jestli by se mi to povedlo, a jako... OK. Jo, hele, tebe chci moc. S tebou bude sranda možná. Tady už není nikde nic. Dobře, takže já to udělám, že si skočíme semhle. Teď takhle. Tak to jsem nechtěl. Počkej, tak kam já mám vlastně jít? Tak ukaž. Veď mě dám. Jo, já mám tamhle, dobře. Jasně, já mám tamhle totiž. Pits! Surprise! Ananas. A šťastný. Nanas. Tady nic není, škoda. Sůl nepotřebuji, ty mám hodně. Mince chci, kdyby nechtěl mince. Tak holka. Elizabeth. Looks simple enough. To je super, že vypadá jednoduše. There you go. Opustit chudinskou čtvrť. Enter. Takže. OK, takže se nám to tady krásně uložilo. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Takže čau!